Pořad Smeš ti přináší GAMS. Akční mega jízda. Svoji smrt si musíš odpracovat. Nechci vás děsit, ale dnešní díl ovládli Japonci. Snad nám dovolí pustit aspoň nějakou aktualitu. Jo? Můžeme? Jo. Joker jede. Mimo pokračování Suicide Squad se mluví o 80-kovým originu, kde si mistra zločinu logicky nezahraje Jared Leto a jenž nemá mít téměř žádnou spojitost se současným filmovým DC světem. Druhý projekt nese kódové označení Joker and Harley a má jít o šílenou prequelovou romantickou storku, na kterou dohlídnou režiséři bláznivé ztracené lásky. No, jsme zvědaví. Pro ty, kteří se nevyznají v mapách, tohle je Japonsko. Domov mangy, samurajů, jakuzi, obřích bojových robotů, bizarního popu a filmech o nadržených mimozemských chobotnicích. Japonsko je jako cizí planeta. Celý roky se drželo stranou a uzavíralo se před ostatním světem, tvořilo si vlastní kulturu, neovlivněnou zásahy zvenčí a dodnes japonští tvůrci tvoří především pro samotné Japonce. Mají miliony hráčů a čtenářů, takže se nemusí na nikoho ohlížet a stále přichází se zcela originálními koncepty a příběhy. Jak ve filmech, hrách, tak i v komiksu. A o tom teď vychází kniha, nazvaná příhodně Planeta Nippon. Je to kniha, která je určená nejen pro všechny fanoušky mangy, ale i pro lidi, co se zajímají o počítačové hry, hudbu, techniku, nebo je zajímá prostý fakt, jestli jsou Japonci opravdu tak divní, jak se zdají. Prozradím pointu, jsou ještě divnější. Knihu napsali tři experti na japonskou kulturu. Aňa Křivánková, Karel Veselý a Antonín Tesař. Má 11 kapitol a každá se věnuje vždy nějakému velkému fenoménu. Najdete tu dějiny fanů, takzvaných otaku a fandomu, historii z rodu mangy, text o kultuře roztomilosti, ano, Hello Kitty ovládla i české děti, ale třeba i text o vztahu Japonců ke gay komunitě či své vlastní historii a negativním stránkám jejich povahy. Dozvíte se o posedlosti roboty či japonským popu. Jsou tu obsáhlé texty o filozofii mangy, o japonském bojovém duchu, o rebelech, experimentech, počítačových hrách, samurajích, jakuze, fanatickému nacionalismu, ale i o erotice a výchovnému vlivu komiksů. Dozvíte se o spouře pomocí ponožek, fascinujících hrách, při kterých můžete přijít k úrazu, vraždících fanoušcích, ale i o včelce Máje. Jo, animovaný seriál Včelka Mája je taky z Japonska. Pokud vás jen trošičku zajímá Japonsko, je tohle kniha přesně pro vás. A pokud ne, tak po téhle knize vás Japonsko zajímat určitě začne. Tentokrát soutěžíme o knížku Planeta Nippon. Napište nám na e-mail soutěž@krev.cz jméno vašeho oblíbeného anime. Jako předmět nezapomeňte uvést soutěž Smeš. Třeba vyhrajete právě vy. Doufáme, že se vám dnešní díl líbil, protože pokud ne, musel bych spáchat harakiri a to nechcem. Jednak nemám meč a hlavně bych musel umřít. Tak zase příští týden v našem pořadu Smeš. Sponzorem pořadu Smeš je Ghost in the Shell, kyberpunková manga legenda, bez které by nevznikl Matrix.